A paní na Žemlově pozvání přijala? Zajisté, veličenstvo, posel přijel právě před chvílí. A jak je to s kněžnou z Rožmberka? Ráčí najisto přijet s oběma dceruškami, se slečnou Lízou i se slečnou Lulu. Té mladší je přece nejméně 30. Je mladší než ty a velice milá. Na rozdíl od tebe. A co ta vdova po baronu z Krásné Hůrky? Vaše veličenstvo míní paní baronku z Koutů. Slíbila, že najisto přijede se všemi třemi dcerami. Já myslel, že to má být ples. A ono to vypadá spíš na štvanici. Princi, vaše prostořekost není na místě. Omlouvám se za upřímnost, ale byl jsem k ní vychován. Smím odejít? Nejdřív si poslechneš, co mám na srdci. Omlouvám se, veličenstvo, ale netušil jsem, že se rodinná rada tolik protáhne. Ostatně pan preceptor a moji společníci čekají už nejméně půl hodiny. Smím je propustit? A co máte tak důležitého na práci? Studium dějepravy, pak jsme chtěli probírat rodokmen vašeho veličenstva, načež mě chtěli potrápit hodinou vybraného chování a duchaplné konverzace. A studium dějepravy, konverzace. A nechceš ty ze mě střílet? Střílet? Z tebe? Jak bych mohl? A tady jste. Odeš. Tak. Já vám ukážu. A ty koně, pryč! Tak nač ty samostříly? Pěkné studium. Bodej by se hrnul do ženění, když může celé dny bláznit po lese na koni zkuší. Na koni? A zkuší? Jak to? Prosím. Zodpovídám. Vaše studium to není žádná legrace, ale věc nejvyššího státního významu. Nechápu, veličenstvo. No tak, nezapomeňte na taneční figury, ne abys mě na plese udělal ostudu. Pamatuj si, já v tvém věku protancoval na plese troje střelice. Opravdu? Než jsme se poznali, samozřejmě. Ale stejně se tenkrát omlouvá, že tancuješ poprvé v životě. Když jsi mi pošlepal střevíčky. Tím se pochopitelně synovi chlubit nebudu. Tak chápej, no. Dráhý, stejně ve všem po tobě. Ve všem podstatném. Ne. Ano. Hodině tance, chvilka konverzace. Výsosti, rozhodla jsem se, že mě požádáte o ruku. Souhlasíte? Nikoli, krásná komtesa. S tím váš staroslavný rod a kořím se vaší nevýslovné kráse, ale mé srdce patří navždy štvanici, střelbě a jízdě o závod, takže ze svatby nebude nic. A nep, jak pravý básník, z toho mračna nezaprší. A nep, jak pravila ta malá holka, až naprší a uschne. Hele! Urození, pánové! Urození, pánové! Jedem! Tak co bude s tím učením? Počkej.
Vždyť já na tebe, holka, málem zapomněl. Žije! Jako pavučina? Odstup trochu. Tak, otoč se. A žádné lelkování, koukej si pospíšit. To je hrůza. Cvrnkli mě přímo do nosu, zrovna když se mě zdálo, že ti jdu na svatbu. Co jsi to dal? Ukaž? No tak. O, pěkný dárek. Jak pro veverku. Tak tady bude životek, tady... Mami, ty jsi zapomněla koupit krajky. A ten nový náhrdelník a prsteny. Vincku? Ale mami. Ano, paní. Přece nebudeš posílat čeledina, aby nakupoval krajky a šperky. To je pravda. Vyjedeme si do města sami. Prosím. Zavolej šafáře, ať dá zapřáhnout. Ano. Popelko, chtěla bys jít s námi do města? Ještě by se tě polekali. Co kouníš, hleď si práce pořádně zameď. Řekla jsem pořádně, rozumíš? Hned toho ne! Bye.